Ale, nebude. Ale. Jesus Christ. Ale. A to hlavně na vajíček nedělám, prostě. Já to nechápu to. Ne, mi to nepoužil prostě. Třeba to vypadá nějaký prostě. Ale tak jaké bylo vlastně. Jewish people. Shiva. The Mormons. Hezky to, do kterého, ale vymyslíte, co řekne potom. Venau se na to přišel. Do těch relaxačních čelenek, co budu prodávat. Budu dávat tvoji hudbu, když se ji nasadí, aby u toho mohli usínat. Jewish people. Co myslíš, že si hodí? Hindus. Vždycky snaží mě tam optu do nás ne. Karl Gott. Jako když to někomu říkáš, že je hamoun, to říkáš, že je mnou a že se mu směješ. Hamoun. Hamoune. Ty smějící se věci, která se nazýváš mnou. Takže furt nahráváš.